Ahoj děti, strana označená Š4 je zakončena čtvrtým cvičením. Zadání vypadá náročně, ale já si myslím, že to cvičení zvládnete. To zadání si přečtěte, přerušte video, vyřešte samostatně. A až to uděláte, tak se vraťte, porovnáme řešení. Tak, jaké tam bylo zadání? Prohlížej cvičení dvě, přečti a vyber. Takže tohle cvičení by bylo dobré si prohlédnout, nejlépe také přečíst, no ale budeme ho potřebovat možná až za chvíli, až si přečteme tady tu větu. Vašík píše a teďka komu? Sašovi Míšovi. No, většina z vás to již věděla, ale někdo se musel podívat do druhého cvičení a pomohli mu, které věty. Hned ty na začátku. Vašík píše dopis, píše Sašovi. Takže když se to dalo dohromady, Vašík píše Sašovi. A Sašovi jste vybrali. Tak, další. Teta je Jana Dana. Někdo si pamatoval, někdo se musel podívat. Takže, která věta? Saša je syn tety Dany. Takže, teta je Dana vybíráme Daná, Vy jste také asi tak udělali. Pro jistotu zkontroluji. Ano, je to zelené, takže správně znějí věty. Vašík píše Sašovi, teta je Daná. No a já si myslím, že jste to taky takhle zvládli. To by chtělo nějakou pochvalu.